Život. Jak nepředvídatelný umí být. Proto je dobré mít po svém boku lidi, na které se můžete vždy spolehnout. My ve společnosti Krka jsme tu pro vás. Naším závazkem je chránit zdraví a dodávat bezpečné a účinné léčivé přípravky špičkové kvality. Jsme vaším spolehlivým partnerem a jedním z předních výrobců generických léčiv na světě. Pomáháme vám zlepšit zdraví prostřednictvím ověřených léků na předpis a volně prodejných léků. Všechny fáze vývoje a výroby od účinné farmaceutické složky až po hotový léčivý přípravek realizujeme interně. Tímto způsobem zajišťujeme komplexní kontrolu kvality. Máme vlastní distribuční, marketingovou a prodejní síť, díky které rychle a spolehlivě dodáváme léčivé přípravky lidem po celém světě. A pomáháme jim být zdraví.